To si děláš srandu, když mlátím do geta, tak to píše That belongs to Shadran 99. A máš to. Cože? Nekecej. Půjčili jsme ti jenom 4 Pokémony na to. Když to mám. Mám odzak, to se počítá. GG. Stoupe, čo můj bože, já jsem tak dobrý. Ahoj dámy a pánové, děti všeho druhého, takže moje jméno je Epsilon, víste na kanále Šadrana. A tohle je 10. díl z naší série Pixelmon Journey. Jo, a dneska pro nás má Getfire, ne Shadran další. Adventure. Hejo! Tam tady zatím podpálím domeček. OK, užij si to. A my se jdeme podívat, tady každý nafasuje 3 Night Vision Potiony. A jdeme se podívat na chytací soutěž číslo 2. Bereš tady za geta? OK, tak jo. Nevadí. A kde každý z nás začíná teda se stejným množstvím Pokémonů a jedním Pokémonem a chytáme Pokémony do levelu 35 za určitý čas. Jenom abyste se neptali, proč mám reelu, já ji trénuju na Happiness, abych ji měl připravenou na další starinu. By the way, teď jste mohli vidět, že jsem ho dal a úplně bez cizí pomoci, takže jdeme na to. Takže, soutěž začíná s tím, že se každý napijeme toho poušnu. Počkej, ale co když za chvíli začne ráno? Jsme ready? No tak můžeme. A to je jenom to jako... Nepoušené jako jenom časomíra. A takhle. Že to vypiješ, potom vypiješ jeden, jakmile skončí ten druhý, vypiješ třetí a to uběhlo 24 minut. Konec soutěže. Jsme ready? Tak jo. OK, takže... Pojď do toho. Teď vyhraje ten nejlepší Shadran. Nemohl bych dostat 4? Koho? Jasně, že ne. Ne. Co se stane, když tě to kikne? Když ti to spadne, hele, tak ti zůstane ten efekt, tak když se nalogneš zpátky. Počkej, ale Shadran, ty jsi neřekl jednu důležitou věc. S těma Pokémonama pak budeme zápasit. S tím, co nachytá. Jo. Čistá problém. Potom bude velký masakr. Šaďo, máme u tebe vůbec nějaký fanoušky? By the way. Já nevím, ceptej se. Lidi máme u Šaďi nějaké fanoušky, jestli tak se nám ozvěte do Shadranových komentářů. My bychom to chtěli vědět. To dává smysl ozvat se do Shadranových komentářů, že jo? My to tam čekujeme, to si myslím, že ti dává dislikey po ty videa. Vůbec by to nebylo dobrý ozvat se pod tvý komentáři, že jo? Jenže ke mně nechodil, to já vím, takže aspoň pod tvý, abych věděl. Tak, jsou povolený třeba, když se chytím, já nevím, Growlithe, tak je povolený koupit si Firestone. Ne. Tady to zatím necháme, hele, nějaký další věci, to když tady přidáme do budoucna. Či uděláme nějakou verzi, kde všichni dostanou nějaký peníze a budeme moc nakupovat potom věci, TMK, včetně toho. Se ví, kolik je tady Pokémon, takže já se tady zahraju na waiting game. Hele, příště bychom to mohli šádě udělat tak, že se nejdřív naportíme na nějaký ten a pak se napijeme, to bude asi nejlepší. Mhm. Takhle budeme čekat půl hodiny, než se naspavnou minioni. Jste mohli hele chytat doma? Jsme byli docela dlouho. Jsem chytil doma. Rakovinu, nice. Teplotu, hodně věcí jsem tam chytil. AIDS no, sám od tebe. Ne AIDS, od tebe GT, přece. Ode mě AIDS. A je to venku. That's what she said. Tady pod strumem někdo šukl. Asi to bude hele lepší než chytat. Ježišmarja, ty hňupe! Další zabijen na remoraida po druhý. Když chytáš, tak
jak tomu zabráníš, aby se ti neto... nic neudělal? Co? A co ne? Ne, tak jako, jak tomu zabráníš, čistě teoreticky, aby se ti nevolval, když ho používáš třeba při tom chytání? OK, beru v potaz, takže já tady jdu expit teďkon, protože tady nemůžu nic najít. Já musím tam cheatovat, já jsem našel ideální 35 level, pojď sem ty svině. Nebudu ani muset cheatovat. Teda, to jste neslyšeli, jo. Ale nebudem proti sobě bojovat hned, Geta ne, on by to viděl Shadran, takže z Kisto rozdá já se Shadranem jako první. Takže jde Get proti Epsilon, OK, tak jo. Tak pojď Čáďo, koho chceš. No jde to proti sobě, ne? Ne, říkali. Ne, ježiš, ty první. Jo, já to slyšel jako. Já chci tvýho pátýho. Taky, takže OK, já chci tvýho pátýho. Hurá do toho. Dělej, házej pátýho. Hurá do toho. A čekám. Já taky, já se na to počkám v pohodě. My jsme spolu jmenovali posledně jako první. Jo, takže teď musíš ty, já ti to fér. Já mám mít to privilegium teďka bojovat až jako druhej. Přesně, takže musíš to. Jsi se mnou šádil, jinak to nejde. Nope. One eternity later. A je tu tady. Duskull versus Lydian. A dám, že jsi ho chtěl vyměnit tohle. Tatek je kouknu cena, já útok protivníka teďkon docela zabral, Silverwind je tam a já teďkon vidím střechu, že se trochu repozičnu. O, Lydian je popálený, Will-O-Wisp tam zabral, uvidíme, co teďkon bude dělat. Je to switch do Solrocka. Podívej se, já mám taky Pokémon. Teďka míň, prosím, je to žere healthka, taky. Jsi nějaký efekt, co má Duskull možná. Počkej, Solrock je psychický, nebo není? O, to je dobrá otázka. Je Solrock psychický? Confusion Ray je teďkon ve hře. Shadow Sneak tam vidím, Cosmic Power tam probíhá. Solrock se docela drží. Já jsem si až teďka uvědomil, že vlastně všechny ty moje útoky jsou úplně k ničemu. Solrock používá embargo. Já vám ukážu, co tady mám ještě dál za ty útoky, jo. Mhm, to je kvalitní Pokémon. Tohle docela dalo ránu. Psy Wave, docela efektivní. Pursuit dává do Solrocka taky docela dobře. Duskull nemůže použít item, ty cheatuješ. Co zkoušíš? Solrock. OK, přichází Boldor. Někdo by mohl říct Hold the Door. A psychický Pokémon. Solrock taky odchází. Psychické vlny. Tak, teď je to 5-5 zápas. Taky Boldor. No, tak to bude zajímavý zápas. Tak schválně, kdo hitne dřív, který je ten lepší? Je to samozřejmě ten lepší Boldor. Ten tvůj umí Rock Slide. No, to je tvůj ne. Rock Slide versus Rock Slide. Ne, počká, Rock Slide, OK. Schválně, kdo má větší lavinu kamení? Mud Slap. Fuck you, man, fuck you. Flinched, pěkný. Mohl by ses netrefit, než jsem dělal ten Mud Slap. Aha, to nejdu. Jo, tak to je fér, no. 5 versus 4. No hele, to moje se nedá asi jako počítat jako další Pokémon, takže... A přichází Shuckle. Hoši, co jste to chytal? My jsme chytali samý. Shuckle rád. Hej, proč nám tady stalkuje všechny ty Ti prdele už, ty vole. Shuckle pryč. No tak tohle docela lidí jako už odvádí ten flinch. To byl kvalitní flinch. Ten kvalitní Boulder. To tahá. On to má, myslím, jako pasivku, že vždycky dá flinch. Aj, pojďme. Tak co to máme dát, ty vole? OK, Epsilon nabral tu správnou výhodu teďkon, 4 versus 3 Pokémoni. Ne, ty tam máš zemního. Přichází Dugtrio, ten bude extrémně rychlej proti Raihu. Mají přibližně stejný level, ten damage určitě bude masivní. Raihorn skoro jde do Sturdy pomocí Mud Bomby. Ty vole, vydrž, kámo. Dugtrio to schytává, ale Dugtrio se nějakým záhadným způsobem healnul, co to bylo? Juice Berry, cheaty. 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 Diskvalifikace. Jaký cheaty? Diskvalifikace, kámo. Jo, no. Takže když jste řekl, že můžu používat to. Berry. Jsi oficiálně diskvalifikován. Jo, máš spolu. Jdi pryč.
Zápas můžete dohrát, aby bylo jasný, že Get je ten chudák, že, který prohrál. Kurva, já jsem to vlastně nechal nasazený, to mělo být naštad rana. Dořití. Jak jsou to cheaty? Dík, Epsi, no. Dík. Novej Onyx. Dořití. Na 35. levelu. Co je šťastný odchyt. Jo, bylo to docela lucky, no. Dobrý. Okay. Zangus drží, je to kvalitní Pokémon. On moc ne, zabil mi hodně. Vydrž, kámo, asi mi to... Taky se hýluje, taky cheaty. Poramberry, vidím hey, to. Hej, Epsi, dělaj si fakt už prdel, ty vole. Já on to má ten. Ty jsi mi podělal moji celou, to byly citrus berry, to byly nejlepší berička. Oficiálně jsi diskvalifikován jako cheater. Já si myslím, že jsem na začátku neřekl o nepoužívání berry. A s Night Team Getfire kontumačně vyhrává, gratuluju. Co říkáš, Epsi? Tak pojď. Tak to můžeme ukončit, ne? Tak jo, tohle by bylo pro tenhle díl asi všecko. Pokud se vám video líbilo, můžete se podívat i na ten kanál toho druhého a uvidíme se u dalšího videa. Takže jsme relejdeli.